Vítám vás, já Gamerko84 a dneska se podíváme na funny momenty ve fotbale. Doufám, že se vám tohle video bude líbit a jdeme na to. Takže tady máme Darwina Nuněze, který tady trefil už po druhé tyč. To je smůla. A po třetí. Tak. To už je trošku větší smůla. Po čtvrté, okay. Tady můžeme vidět Klopa, který už... A tady známý moment Neymara. A tak Neymar je simulant. Si to trošku hodně. To je World z nás. A tohle není ani staré, to je Esko od katarského hráče. Toto je taky jako, znám to podle mě, to udělala i Zlatan Ibrahimović, ona se to nějak jako podle mě nedohodíš na to ve fotbal, nebo podle mě. Je to úplně jako, ten rozhodčí tam byl a prostě bylo mu to jedno. Tady dostal červenou Mike Maignan a Giroud do brány. Jo. Mike Maignan nejlepší gólník světa. Jo. Ani Petrček se mu nevyrovná. A máme reklamu. Tak to je jako 1% na to, že se vám to stane. Jako to je jednou nezažívat se vám to stane, ale jako. Ale tak zrovna Lukaku. Nebo mám taky dojem, že to byl Lukaku. Tak ten je na to mistr. Jo, tady máme Chelsea proti Newcastle v Carabao Cupu. A nevím, co to. To už je takové to, jak slavíte. Už si myslíte, že jste dali gól a nepohlídáte si, že je za váma hráč. To znám. To se mi taky stalo. Tady je klasika Harry Maguire. No, a tady máme Češku, Baru Votíkovou. Jo. Je to Bara. Tady Golman. Ježišimarja, co to je? To je z toho zápasu toho, že? To je zápasu youtuberu. Tam iShow Speed u toho byl. A tady Cristiano Ronaldo. Napadl přímo hráče před sebou, německého. A to bylo 2014 mistrovství světa, jestli se nemýlím. Tady Haaland nedal. No tak Haaland taky nezvládl, dobré, tak tohle je sestřih. No dal zas Haaland, hej. Další Haaland. No a teď už dal gol. Musel si sundat culík, aby to dal. To jo. Ten balon se tam dokutálí. A golman to nestihne. A je to. Tady Messi netrefil balón. A to musel být nepříjemný. Jak ho vypálkoval očima, rukama. To není plivlo. Tady Cole Palmer.
No tak to se to jako jenom trošku minulo, jako my tady, už jsme tady měli, no jako, měli jsme tady víc rozumnější věcí, takže v pohodě. Tady penalta za toto. A jsme, no, a oni to nedali, no, tak to se povede zase, hej. Icardi. Jež. To je kdo, Davies? Teda Luis? Cespedo. Tady je... To se tam ani nemohlo hrát, ne snad. Oj. OK, to je ale smůla, to jako za to ani nemůžeme, to měl těžké na to. No. Daní. Tady Jude Bellingham. Tady další žlutá. Ale tak toto, těžko říct, jestli to jako fakt mělo být ta červená, nebo jako, si to ten rozhodčí. Tady skill trenéra, tady Doku. Má problém s Antonem. A jako já být Antonem, to by se moc nevstekal. Tak to je taky rozehrání. Tomu se jako ani nebudu smát, to je klasický Onana. On to měl naopak. Tak to. To je ten kouzelník. To je kouzelník, ten golman. A chytil. Pomohlo mu kouzlení. Tak to musel Maguire bolet. To je snad poprvé, co mi bylo jako Maguire, že by něco neudělal špatně. Tady Salah. No, jsme to viděli. Tady už slavil. A dal to, no ještě, že tak. Já jsem se bál, že to nedal, když už měl jsem to na toto. OK, tady balon. Hele, zlato. Jsme se bavili. Mona Lisa. A tady. To je co za hráče, nevím, ale Antony, no. A nic z toho stejně nebude, on taky jde. Jo, to z toho nic nebude, on spadne, nebo spadne. Prostě. No, tady šletěl to. No, to je Antony. LA Galaxy. Richard. Tady si. Nebo rozpočkej. Je nějaký